Ahojky, tady je vaše fialová kytka a já vás vítám u nového videa. A dneska se podíváme na jeden případ z Velké Británie, který není vyřešený, ale zároveň vedl i k jednomu justičnímu omylu. Čímž si myslím, že ten případ je poměrně zajímavý, i když není příliš dlouhý. Takže se pohodlně usaďte a jdeme na to. Linda Cook byla 24-letá barmanka, která žila v domě Lindy Grayové na Victoria Road North Portsmouthu. Linda byla ve vztahu se synem paní Grayové od srpna 1986 a na začátku listopadu 1986 se přestěhovala do jejich domu. Syn Grayové byl 14. listopadu 1986 umístěn do vazební věznice, ale Linda i tak dál zůstávala v jejich domě. Grayová byla schopná přiblížit Lindin pohyb po většinu dne 8. prosince 1986 a uvedla, že přibližně ve 23.30 šla Linda navštívit kamarádku na Sultan Road v Portsmouthu a krátce po půlnoci 9. prosince 1986 odešla z domu té kamarádky, aby se tedy vydala pěšky domů. Někdy mezi 00:30 a 1:00 ráno byla napadena v oblasti pustiny známé jako Mary Row, sousedící s Lake Road. Útočníky napadl intimně, škrtili, několikrát na ní dupl a praštili velkou silou, měla zlomenou čelist i páteř, rozdrcený hrtan a na břiše jí zůstaly otisky jeho pravé atletické boty. Útok trval nejméně 15 minut. Její nahé tělo bylo objeveno později toho dne. Patolog samozřejmě provedl různé testy na ověření toho intimního napadení a následně soudní vyšetření potvrdilo i tedy přítomnost cizího genetického materiálu, z něhož byla stanovena krevní skupina útočníka. Byly také zhromážděny další důkazy, včetně vláken spod nehtu. Bylo poznamenáno, že její nehty byly dlouhé, ale nebyly zlomené, což naznačuje, že útočníka nepoškrábala nebo to aspoň nedělala s nějakou větší zuřivostí a silou. Její spodní prádlo bylo nalezeno poblíž. Nabízí se tady otázka, kdo mohl být pachatelem. A na to jsme tady dostali jednu takovou odpověď. Michael Shirley byl 18-letý námořník v Royal Navy, sloužící na palubě HMS Apollo, která v době napadení kotvila v Portsmouthu. V noci, kdy došlo k napadení Lindy, byl v nočním klubu Joanna's v Southsea v Portsmouthu, kde se setkal s Deanou Fogg, místní ženou. Když klub zavřel, Deana souhlasila, že tedy s ní může jet domů taxíkem. Po krátké cestě, asi 5minutové, taxík dorazil do obytného komplexu, kde Deana řekla, že musí jít k matce vyzvednout své dítě a pak se vrátí k taxíku. Neměla však v úmyslu strávit s Michaelem noc a místo toho opustila budovu jiným východem a vrátila se sama do svého domova, který byl kousek odtud. Asi po čtvrt hodině Michaelovi tak nějak došlo, že Deana už asi nepřijde. Zaplatil tedy jízdné za taxík a vydal se pěšky, aby zjistil, jestli teda Deanu ještě někde nepotká. U soudu obžaloba uvedla, že to bylo v té době, kdy viděl slečnu Cookovou, která se procházela po Mary Row, a ve svém frustrovaném a rozlobeném stavu ji napadl a připravil o život, než se vrátil na HMS Apollo. Michael uvedl, že strávil přibližně 10 minut hledáním Deany, pak zamířil zpět na svou loď. Řekl, že v 1:23 chytil na Edinburgh Road další taxík, který ho odvezl k bráně doku, kde byl o 1:45 a nastoupil tedy zpět na palubu. O dva dny později se náhodou znovu setkal s Deanou a během krátkého rozhovoru, o kterém později Deana tvrdila, že byl poměrně nepříjemný a byla zmíněna jejich těsná blízkost k místu napadení v té době. Následně strávil Vánoce u svých rodičů. V lednu 1987 se vrátil do Portsmouthu a měl odplout na Falklandské ostrovy. Předtím ale znovu navštívil ten bar Joanna's, kde ho Deana původně vedená jako svědek identifikovala policejnímu detektivovi jako muže, se kterým byla v noc případu. Byl zatčen a vzat do vazby. Byl tedy obviněn z případu napadení Lindy Cookové a vazbu trávil ve věznici Winchester. Ty hlavní důkazy, na základě kterých byl zatčen, byly tedy tyto. Běžecká bota. Otisk běžecké boty nalezený na těle Lindy byl z pravé boty velikosti 43 až 45
A ta bota měla výrazný vzor podrážky, včetně slova flash v oblasti paty. Michael vlastnil pár takovýchto atletických bot velikosti 44 se stejným vzorem na podrážce a uvedl, že je možná měl na sobě v noci, kdy se případ stal. V době jeho zatčení byly tyto boty v domě jeho rodičů a nakonec z největší pravděpodobností tam byly i v době, kdy byla Linda napadena. On si to ale nepamatoval přesně. V letech 1983 až 1986 bylo do Spojeného království dovezeno 185 tisíc párů takovýchto bot. Jen v roce 1986 se ve Spojeném království prodalo až 9 tisíc párů bot s tímto vzorem, z toho 250 párů v Portsmouthu. Michael uvedl, že je koupil v Portsmouthu kolem října 1986. Na jeho botách nebyla nalezena žádná krev, když je zkoumali forenzní vědci. Dalším důkazem je krevní skupina. Vzorky odebrané z Lindina těla se shodovaly s Michaelovou krevní skupinou, nula pozitivní, kterou v té době mělo asi necelých 24% britské dospělé mužské populace. Takže celkem dost lidí. Na jeho oblečení nebyla nalezena žádná krev odpovídající krvi Lindy a ani žádná odpovídající vlákna. Dalším důkazem měly být škrábance. V době zatčení byl Michael samozřejmě vyšetřen a prohlídnut a bylo zjištěno, že má zahojené škrábance na pravé tváři, pravém obočí, klíční kosti, levém rameni, pravém lokti, pravém předloktí, pravém ukazováčku, levém nadloktí a levém lokti, o kterých znalec obžaloby tvrdil, že jsou způsobena v časovém rámci případu, takže staré asi 4 týdny. Na obranu poradce soudního lékaře dosvědčil, že nebylo možné s takovou přesností datovat zranění a Michael uvedl, že některá z nich utržil, když sloužil na Barbadosu v říjnu 1986. Prohlídka těla Lindy však také ukázala, že její dlouhé nehty nebyly polámané, což naznačovalo právě to, co už jsem říkala, že svého útočníka nejspíš nepoškrábala. A pod nehty nebyly nalezeny ani žádné další stopy, které by spojovaly s Michaelem. Tato skutečnost ovšem nebyla tak úplně řečená po rotě. A posledním takovým větším důkazem byla ta ztracená půlhodina. Případ obžaloby se opíral o těch chybějících v uvozovkách 30 minut. Byl to rozpor mezi svědectvím Deany, která věřila, že taxíkem od klubu Joannas vyrazili těsně po půlnoci a ona dorazila domů kolem 1:45. A s ohledem na popis těch událostí Michaela a jeho cesty zpět na tu loď, tak by to vycházelo tak, že on by tam měl dorazit ve 1:45, nikoliv až o 1:45, kdy tedy tvrdil, že tam dorazil. Pokud by se vrátil na palubu až o 1:45, tak by tam vlastně bylo 30 minut bez toho, aby ho někdo někde viděl, což je právě dostatek času na spáchání toho napadení Lindy. Deana však poskytla 2 výpovědi policii a v první řekla, že ten noční klub s Michaelem opustili kolem 00:30. Čímž by ho vlastně umístila daleko od místa, kde byla Linda napadena a to už by časově zase vycházelo trošku jinak a už by to v podstatě tomu Michaelovi poskytovalo na ten čas, kdy se předpokládá, že ta Linda byla napadena, alibi. Po rotě nebylo řečeno o prvním výroku a později vyšlo najevo, že druhý výrok byl vydán snad pod nějakým nátlakem, kdy byla na policejní stanici asi 10 hodin, měla strach o své dítě a její matka stála venku. V knize Jízd taxikáře, který je odvezl z nočního klubu, byl záznam, že provedl předem zamluvené vyzvednutí o 12:45, ale na stanoviště taxi, kde ty dva vyzvedl, dorazil až v 0:25. Takže zase by ten čas úplně nevycházel. Kniha Jízd ale nikdy nebyla předložena soudu. Během krátké diskuze na jejich druhém setkání Deana tvrdila, že nabyla dojmu, že se Michael snažil posílit jeho pozdější důkazy, že opustili noční klub později, což obžaloba označila za začátek pokusu vymýšlet alibi. Když dával své výpovědi na policii, odkazoval se právě na Deanu jako na Sue, což mu, jak se později ukázalo, řekla, že je její jméno, takže ona se mu v tom klubu představila jako Sue. Obžaloba tvrdila, že úmyslně zatajil svou znalost totožnosti dívky v naději, že zabrání policii v jejímu vypátrání. A tak nějak ignorovali skutečnost, že i tak podal plné zprávy policii o svých aktivitách s tou dívkou.
ale jim prostě vadilo, že jim řekl špatný jméno, kterým se mu ona představila. A on si teda myslel, že se tak asi jako jmenuje. No dobře. Soud tedy začal 18. ledna 1988 u Winchester Crown Court před soudcem Hutchisonem. Michael během procesu trval na své nevině a protože případ byl založen pouze na nepřímých důkazech a svědectví Deany Fogové, on a jeho právní tým pochybovali, že by to mělo vyústit v nějaké odsouzení. Obžaloba neprokázala proti Michaelovi žádné forenzní důkazy. Porota uvěřila případu obžaloby a 28. ledna 1988 byl shledán vinným z napadení Lindy Cookové a odsouzen k doživotnímu vězení. Porota odešla v 10.08 se silnými náznaky, že soudce chtěl ten den verdikt a vrátila se v 16.42 s výsledkem hlasování 11:1. Žádost o povolení k odvolání byla zamítnuta dne 4. května 1989. Soudce, který žádost zamítl, Sir David Crum Johnson, tvrdil, že ohledně otázky Michaelovy viny neexistují žádné přetrvávající pochybnosti. Michael Shirley byl uvězněn v několika věznicích během svého trestu. Celkově těch věznic vystřídal asi 5. Já je tady nebudu všechny jmenovat, ona ta informace stejně není asi nějak extrémně důležitá. Michael samozřejmě protestoval proti svému obvinění a v roce 1992 strávil 5 týdnů hladovkou. Chtěl tím na svůj případ upozornit veřejnost. V září 1992 jeho právní zástupci zaslali ministerstvu vnitra nové důkazy. O nich tvrdili, že poukazují na jeho nevinu. Michael, frustrovaný tím, že byly ignorovány čerstvé důkazy, které odhalil novinář, také zorganizoval střešní protest, o kterém později řekl. Těch pár dní na střeše byly moje jediné noci venku za uplynulých 16 let. Slezl až poté, co vězeňské úřady souhlasili s tím, že dovolí novináři Neilu Humberovi, aby s ním promluvil. Humber byl jedním z prvních aktivistů, který byl přesvědčený o jeho nevině a byl první, kdo upozornil na rozdíly mezi dvěma dýněnými policejními výpověďmi a označil časové nesrovnalosti za strašné. 28. ledna 1993 Michael zahájil další hladovku a jeho matka řekla médiím, že bude držet hladovku, dokud nedostane černé na bílém, že se to nějak začíná hýbat. Hladovka trvala 42 dní, až do té doby, než ministerstvo vnitra uvedlo, že se shodli na možném přezkoumání případu, pokud jim budou poskytnuty nové důkazy. Humberovi, který se měl zúčastnit nějakého kurzu, asi v práci, jeho zaměstnavatelé řekli, že bude propuštěn, pokud si místo toho vezme volno na napsání zprávy o tom Michaelovi. Humber připravil zprávu, která měla 49 stránek. Byla předána úřadům a on byl skutečně vyhozen z práce v novinách. S ohledem na důkazy Hampshire Constabulary řekl, tyto záležitosti byly předány Chief Constable of Hampshire a další zpráva bude předložena ministerstvu vnitra, až budou tyto věci prošetřeny. Michaelův právní zástupce Pell Sangera řekl, že byl zneklidněn tím, že úkol dostali stejné síly, které prováděly počáteční vyšetřování a pak další vyšetřování. Michaelova kampaň utrpěla četné neúspěchy při přesvědčování úřadu, aby znovu prozkoumali nové důkazy. V roce 1995 znovu požádal ministerstvo vnitra o přezkoumání svého odsouzení, ale ministr vnitra Michael Howard ho informoval, že neměl v úmyslu postoupit ten případ dál k odvolacímu soudu. Po celou dobu byl Michael držen ve věznicích kategorie A, vyhrazených pouze pro vězně, jejichž útěk by byl vysoce nebezpečný pro společnost, policii nebo bezpečnost státu a pro které musí být cílem znemožnit útěk, protože úřady ho brali tak, že on jako popírá svou vinu. Právnička Michaela Anita Bramley uvedla, nepopírá, že spáchání zločinu popírá. Michaelův případ ukazuje, jak snadné je být odsouzen za tak závažný zločin a jak velmi obtížné je toto přesvědčení zvrátit. Kampaň brzdilo špatné zacházení s důkazy ze strany Hampshire Constabulary po soudu. Pokroky v profilování DNA by prokázaly Michaelovu nevinu a on důsledně žádal, aby byly provedeny testy DNA.
ale policie tvrdila, že žádný z důkazů ani výtěry nebyly nalezeny a že velká část byla zničena 6 měsíců po jeho odsouzení. Nakonec v roce 2001 policie přiznala, že v šuplíku našla sklíčko odebrané z jednoho z tamponů a v roce 2002 našla další důkazy o oblečení. Tak ty byly teda fakt jakože hodně ztracený. No jo, tak ono, když něco založíte do toho šuplíku. Akorát je blbý, když kvůli tomu někdo 16 let sedí a má sedět na doživotí, no. Ve svém projevu v červnu 2002 James Plaskett, tehdejší poslanec z Warwick a Leamingtonu, řekl: toto dlouhé zpoždění uvalilo na Michaela a jeho rodinu nesnesitelný tlak. Systém selhal v původním procesu a byl extrémně pomalý, když mu pomáhal očistit jeho jméno. To DNA nakonec Michaela vyloučilo a jeho odsouzení bylo tedy v roce 2003 na základě výsledků testů DNA zrušeno. Ale přijde mi to teda strašný. Já úplně nevím, co k tomu dodat. Ono, co se týká toho samotného případu té Lindy, tak to vypadá všelijak, protože čistě teoreticky to mohl být nějaký náhodný útočník, který mu tam prostě přišla vhod zrovna v tu dobu, kdy tam tudy šla, nebo taky na ní mohl mít někdo spadeno, ale vzhledem k tomu, že tam došla jakoby k tomu intimnímu napadení, tak to spíš bohužel vypadá na nějakého takového toho násilníka, co na někoho číhá v parku. A to by tedy z mojí strany bylo všechno. Vy mi samozřejmě do komentářů můžete napsat, co si o tom myslíte vy. A pokud se vám video líbilo, tak mi určitě dejte like a pokud mě ještě neodebíráte, tak určitě mi dejte odběr a tak dále. A jinak kromě tohoto kanálu mám ještě kanál Creepyflower, tam dávám creepypasty, takže pokud se vám třeba líbí můj hlas a máte rádi ještě nějaký strašidelný příběhy creepypasty a tady ty věci, tak se tam určitě stavte, budete mít odkaz na ten kanál v popisku videa. A kromě YouTube jsem ještě na Instagramu jako fialová kytka s podtržitkem uprostřed, jsem ráda, že tam přibýváte, tam dávám většinou info ohledně vycházení videí, takže to spíš slouží tak takovému jako informování mých sledujících a budu tedy ráda, pokud používáte Instagram, že se tam otočíte a dáte mi tam follow. A to už by bylo opravdu úplně všechno ode mě pro toto video, takže se mějte krásně a já se budu těšit zase příště u nějakého dalšího videa.